Hezký nedělní večer, vážení diváci. Vítejte tady u nás na Barandově u zpráv. A nedělní zprávy obvykle reflektují neděli. V neděli se obvykle v politice toho mnoho nestane, pokud nejsou zrovna volby, nejsou vyhlašovány výsledky voleb. A proto nedělní zprávy tradičně věnujeme se střihu toho nejdůležitějšího. Z toho, co jsme pro vás připravili já s mými kolegy v průběhu celého týdne a samozřejmě s očekáváním toho, co se bude dít v příštím týdnu, což samozřejmě znamená vývoj války na Ukrajině a související věci. A mezi ty související věci samozřejmě počítáme i válku o plyn, pokud se to tak dá nazvat, a další a další záležitosti. A teď Marian Jurečka, šéf lidovců. No, on v neděli obhájil svůj post předsedy KDU ČSL. No, tak Předseda Jurečka je znova předsedou. Zajímavý na té volbě byl jeho projev, ten krátce okomentuji. A pak také to, že jeho nejbližší spojenkyně Šárka Jelínková, což byla do, dosavadní první místopředsedkyně KDU ČSL a, a senátorka, tak neuspěla. A první místopředsedou KDU ČSL se stal Jan Bartošek, což je poslanec a předseda poslaneckého klubu KDU ČSL. Mimochodem, Jan Bartošek byl jeden z těch, s kterým, s kterým se tak tak říkajíc, jistě počítalo na ministra, aby nakonec neuspěl. A ministry za KDU ČSL se stali málo známí politici, jako uh, pan Nekula na ministerstvu zemědělství, paní Hubáčko a na ministerstvu životního prostředí a samozřejmě Marian Jurečka na místě ministra práce a sociálních věcí. Jan Bartošek se ministrem nestal. Jestli to znamená, že teď první místo předseda KDU ČSL a předseda budou mít spolu, tak říkajíc, spory, to teprve uvidíme. Každopádně na tom si sjezdu zaujal Jurečku v projev. On neměl proti kandidáta, takže to, že bude předsedou, bylo takřka jisté, to by se musel stát nějaký opravdu skandál v den těch voleb, kdyby ho sebrala policie nebo vypukl by nějaký obrovský skandál korupční, no prostě pouze něco naprosto výjimečného by se muselo stát, aby Marian Jurečka nebyl zvolen předsedou, ale Přiznám se, že z toho jeho projevu, na který jsem čekal, jsem byl jako zklamán. Já jsem na to koukal, říkal si, to snad nemyslí vážně. On tam opravdu přišel s kandidátským projevem a byl naprosto nepřipraven. No, vzal to z fleku, což by nebylo nic špatného, kdyby to bylo aspoň nějak strukturováno, ale bylo to takové babišovské. Co mu která myšlenka napadla, tak, tak tam jako říkal, moc dobrý tvar to nemělo. Celá evidentně, chtěl propagovat nebo požádat delegáty o důvěru Šárci Jelínkové, protože na závěr toho projevu několikrát děkoval Šárce, že mu kryje záda a tak dále a tak dále, což bylo takové průhledné. Každopádně delegáti s jezdu mu nevyhověli a Šárku Jelínkovou nezvolili. U KDU ČSL i Pirátů je otázka, kam to takhle chtějí dovést, protože jsou takový neviditelní. Vedle ODS, které jasně dominuje té koalici, té koalici spolu i těm ostatním koaličním partnerům, to zná starostům a pirátům, tak uh, hrají roli takového B, dá se říci. To je takové těžké. Je to vládní koalice, stejně jako to byla minulá vládní koalice, tedy koalice uh, Ano a ČSSD. Přičemž ČSSD bylo příliš malé, jejich preference se pohybovaly okolo 3%, uh, bylo příliš malé a, a Ano, příliš veliké. Teď to vypadá velmi podobně. U KDU, ČSL nebo Top 09 a ODS ten rozdíl ve velikosti těch stran a preferenci je příliš veliký. A Marian Jurečka, na to na tom sjezdu reagoval tak, že je mu to jedno, že ty preference KDU ČSL uh, příliš výrazné nejsou. Hlavně, když ta koalice spolu bude fungovat, tím tak trochu dává hlavu na špalek, protože logicky, logicky jednoho dne Petra Fialu napadne, potřebujeme vlastně to KDU ČSL nebo nepotřebujeme to KDU ČSL. No. A teď jedna zpráva od sousedu. Robert Fico, což je bývalý předseda vlády a v současnosti jako opoziční politik, on je taky poslanec. A asi půjde do vazby, to vypadá. Jo. Ve vazbě už je Robert Kaliňák, což je jeho kamarád, souputník a ten mu dělal ministra vnitra, když Robert Fico byl předsedou vlády. Tak ten Kaliňák mu dělá ministra vnitra, to je on, ten pán s, de s delšími vlasy a ten pán s kratšími vlasy je Robert Fico. To byli kamarádi na život a na smrt a teď budou asi kamarádi ve vazbě. Kaliňák tam skončil a oba dva jsou obviněni ze zločinného spiknutí, ze zosnování zločinecké skupiny, která měla manipulovat s, Údají daňové zprávy a, a, a šel přes ní únik informací a další trestná činnost. Měla to být zločinná skupina, kterou zosnovali oni za účelem politického prospěchu pro Roberta Fica. Jinými slovy, že organizovaný zločin vlastně vládl na Slovensku. Jo, že státní moc, daňové zprávy, policie a podobně se soustředěvala v rukou těchto lidí, kteří tu moc která patří státu, využívali pro svoje politické cíle. Tak, takhle nějak to bylo. Je v tom samozřejmě spousta lidí, peněz a podobně. Kalinák je ve vazbě. Robert Fico je obviněn z žádostí o dodání do vazby. Jenže on je poslanec a s tím musí samozřejmě souhlasit slovenský parlament. Robert Fico říká, že je to politický proces. To je logické, co jiného by říkal. Protože slovenský parlament o tom bude jednat zítra. Tedy zítra o tom bude jednat mandátový a imunitní výbor. A ve čtvrtek o tom má rozhodnout poslanecká sněmovna, tedy jejich parlament. A pokud rozhodne kladně, tak bude vydán k trestnímu stíhání a půjde rovnou do vazby. Nejvyšší kontrolní úřad je instituce, která si čte výsledky hospodaření a, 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 a výsledky účetnictví státních institucí a kontroluje hospodárnost. A správnost účetnictví a hospodárnost těch výdajů. A teď vydal zprávu o hospodaření státu v době pandemie. Jo. Je to zajímavý čtení. Já teda přiznám se, že jsem to nedočet úplně do konce. Je tam spousta různých podrobností a odkazů na různé na dokumenty a podobně. To je, to je jako studium na několik týdnů. Co z toho vyplývá? No, pro mě z toho vyplývá to, že Andrej Babiš je mimořádně špatný manažer. Protože celé to vypadá tak, že rezorty v době pandemie si jeli svou, je, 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 takový ten klasický rezortismus se tomu říká. Když je někdo na ministerstvu zdravotnictví, tak si hájí zájmy ministerstva zdravotnictví. Když je někdo na ministerstvu vnitra, tak prostě chce, aby se přidalo policajtům, aby se přidalo na kriminálku a přidalo se tam víc, když je někdo na ministerstvu práce a sociálních věcí, tak se přidat důchodcům prostě proto, aby se o něm říkalo, že je do, dobrý ministr a dobrý ministr je ten, který hodně rozdá hodně zaplatí lidem a postaví hodně škol a finančních úřadů a divadel a kin a nových baráků a železnic a silnic a tak dále a tak dále. Protože ty výdaje v době pandemie se zdá nikdo nekoordinoval. Andrej Babiš, který nám říkal do televizních obrazovek, že je manažerem, který je mikromanažerem a že dohlédne na každou větev těch výdajů a boje proti pandemii a že konečně to je ta jeho parketa, Kdy to prostě zvládne uřídit, tak to spíš vypadá, že se zabýval blbostma, pitomostma, jako když vyprávěl o tom, že kdo nemá roušku, že mu ji tam osobně doveze a takovéhle věci. A, a, a chod těch úřadů mu zůstával utajen, respektive si to žilo svým životem. Jak jinak si vysvětlit, že tam je půl miliardy, zhruba půl miliardy korun na různé IT systémy, na různé registry a éroušky e a takovéhle věci, které zaplatil stát za programování a, a softwarové vybavení a ty, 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 ty technologické vybavení k IT systémům v době pandemie. Většina z nich už se k ničemu použít nedá. To, to se jednou udělalo a už se to nepoužije. Erouška se prostě udělala, pak se zastavila a už ji asi nikdo nikdy nevoživí. A stála desítky milionů korun. Úplně to samý ten projekt ty chytrý karantény. To už prostě nikdo evidentně nepoužije. To se jako udělalo a, a, a pro nějaký další projekty chytrý karantény to fungovat jako nebude. Jo. To, to, to je zřetelný. A k tomu třeba je to, že za jeden hovor při tom trasování, možná vám taky někdy někdo volal, jo. Uh, jo, setkali jste se s nebezpečným kontaktem, člověkem, který byl pozitivně testovaný a, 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 a abyste s ním byli víc než 15 minut, tak uh, prostě nás musíte uh, se jít otestovat a tak. Mě takhle několikrát volali, jo. Pamatuju si, že mi takhle volali, když tady byl pan ministr Vojtěch, dělal se mnou rozhovor a druhý den se zjistilo, že COVID pozitivní, tak mi volali z té hygieny, že jako je malé, že musí mít na test. Naštěstí jsem teda COVID od Vojtěcha nechytil, jo. Ale to jsem nevěděl že za jeden takovýhle telefon stát zaplatil až 400 korun. Zajímavá částka. To mi nepřijde tak složitý. Zajímavé telefon a zavoláte. Dobrý den, prosím vás. Setkali jste se s rizikovým kontaktem. Bylo by dobré, byste došel na test do Zejtřka, jinak dostanete pokutu. Děkujeme. Naschledanou. 400. No, dobrý. Takže takhle. NKU vydal zdrcující zprávu a slovy bývalého ruského premiéra Viktora Černomyrdina bych to schrnul takhle. Mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako obvykle. Tak a teď Putin. Vladimír Vladimirovič Putin, ruský diktátor, přitvrzuje. Přitvrzuje vůči Ukrajincům, kde říká, že není žádná cesta v tuto chvíli k mírové dohodě, ani oni nestojí, že chce prostě rozšířit, rozšířit území Ruska na těch okupovaných územích v Donbasu už údajně, nebo v Hersonu, nebo kde to je, zavádí rubl, to zná, začíná se chovat tak, jako, jako, by to bylo ruské území, což je signál k tomu, že žádné stažení vojska podobně se neplánuje, ani to nemá žádným žádném úmyslu. Je zřetelné, že ty, že ty boje na Donbase a v oblasti Mariupolu nějak nepolevují. Mariupol de facto už neexistuje. Probíhají zprávy, že stále v té oblasti Azovstalu, což je obrovský podnik, skutečně obrovský podnik, je ostrůvek uh, ukrajinských vojáků a civilistů, který se jakoby brání, ale je otázkou času, kdy se uh, ubránit nebude moci, protože mu prostě dojdou potraviny, voda, munice a tak dále. Je to jako strašlivé. Už máme tendenci jakoby to nevidět, ale je potřeba si to připomínat. Tak naznačuje, že. Západ, který vyzbrojuje Ukrajinu na Ukrajinu proudí celá řada zbraní, ať už těžkých, lehč lehčích osobních, ochranných prostředků a podobně. Tak že už to přehání, a naznačuje. Že si vyhrazuje právo odpovědět na vměšování do konfliktu. Co přesně to znamená, těžko odhadnout. Podle mého názoru jasně deklaruje, že může taky zautočit někde jinde, že může zaútočit na ty vojenské konvoje, jestli je doprovází čeští vojáci, polští vojáci, nebo, nebo co, to je celkem jedno. Vyhrazuje si právo se ozvat v případě, že vyzbrojování ruské uh, ukrajinské armády mu začne vadit, což mu zcela evidentně vadí. Uh, ty, ty, zbraně ze Spojených států z Evropské unie tam proudí poměrně ve velkém. Co se týká vztahu k západu, přitvrdil taky, víte, on má jedinýho žolíka, dá se říci, nebo eso v rukávu, nebo jak to říci, což je plyn. Bez ropy, bez ruské ropy se Evropa obejde. To on moc dobře ví, to znamená, nějaký velký vydírací potenciál s ropou nemá. Bude, bylo by to nepříjemné, ale, ale ropa se opravdu dá nahradit. To znamená, to, to Putin ví, mimochodem Evropská unie také říká, že jako v dalším nějakým sedmým nebo osmým balíčku sankcí bude zákaz dovozu ruský ropy, to je tak. Jo. Ale plyn se nahradit jako nedá. Jo. A ten žolík spočívá v tom, že opravdu včera zavřel a kohoutky a nedodává plyn na, do Polska, do Bulharska. Takže ono to funguje jinak. Ono, on ten plynovod Jamal nebo Jamal, nebo jak se to vyslo, vyslovuje, který jde z Běloruska do Polska, z, z Ruska je, je, je i dál do Německa tak. A, a oni jenom nedodají množství toho plynu, které náleží Polsku. <laughs> Uh, pokud by Poláci si jako ucucli z toho uh, plynovodu uh, dávku plynu, která uh, náleží jiným zemím, tak jim tom těžko může někdo zabránit, akorát ty jiné země budou naštvaný. Jo, to, to je jenom logistika té věci. Poláci říkají, že si bez toho obejdou, že jim to sice vadí, je to nepříjemné, ale že to jako zvládnou. Uh, Bulhaři, uh, ty se k tomu zatím moc nevyjadřovali, aspoň se k tomu, uh, jo, rozčilovali se včera, jsem viděl ministra energetiky, takový poměrně mladý minister bulharský, který protestoval proti tomu postupu, ale nějaké řešení, nebo jestli to zvládnou bez uh, větších dodatečných nákladů, nebo ne, to, to zatím nepadlo. Uh, a ta jednota západu se, se, na tom plynu začíná drolit, to je zcela jako zřetelný. Uh, Financial Times včera řekli, že čtyři země už jako platí Rusku v rublech, takže dostávají ten plyn za rubly. A to je ten problém, proč ho nedostávají Poláci a, a, a Bulhaři, jo? Že oni řekli, mám ve smlouvě eura nebo dolary, tak vám budeme posílat euro a nebo dolary, dejte nám plyn. A Rusové říkají, my vám na vaše eura kašle, my chceme ruský rubly. A oni říkají, Poláci, no to my nekoupíme, my má, tady máte eura, ty my nechcem. A tím to jako skončilo. Provostatní státy naznačili, jak by si to představovali. Existuje Gazprom a ten má Gazprom bank. Jo. Gazprom Bank měla pobočky různě v Německu a tak. Akorát je pod těma sankcema a, a, a platit se tam nemůže. Jenže má taky pobočku ve Švýcarsku. Jo. Takže eh, EMV, což je největší dovozce plynu v Rakousku, si otevřel účet Uh, u tom Gazprom Bank ve Švýcarsku, stejně jako německý dovozní firmy, říká se, že i italský, i ma maďarský. Teda maďaři se s tím vůbec nepádali a ty říkají, že budou normálně platit v rublech, že jim je to jako jedno. Uh, že teda eura si nechají, že si koupí rubly a pošlou jim rubly. Ale abych se vrátil k těm Němcům, tak ty dostanou plyn, pošlou eura do Švýcarska, do té Gazprom Bank, která si to převede na rubly no, a pošle do Moskvy rubly ze Švýcarska. Tím se to jako krásně, elegantně obešlo a je to hotový. Udaně teda Italové, Rakušani a Němci takhle fungují. Maďaři se na to vykvákli a platí to rovnou v rublech. Takže nějaká jednota okolo dodávek ruského plynu ta tady teda zcela evidentně není a evidentně nebude. Jenom takhle, Česká republika nemá kontrakt napřímo s Rusama, s tím Gazpromem o tom plynu. My máme, z... S, s Němcema. Takže plyn k nám jde plynovodama a my ho platíme Němcům. Fakturu nám pošlou Němci. My pošleme eura do Německa, ty naše eura ty Němci vezmou, pošlou to do Švýcarska, tam se to vymění za rubly a pošle se to do Moskvy. Takhle to funguje. Hrubý domácí produkt, to je veličina samozřejmě, která se velmi sleduje, průmyslová výroba anebo nebo plus hrubý domácí produkt. A dnes Český statistický úřad oznámil čísla za první kvartál. Jo, máme konec dubna, a teď se tedy dopočetl první kvartál. Je to docela dobrý. Meziročně, to znamená srovnáno leden až březen roku 2021, k lednu až březnu roku 2022 došlo k růstu 4,6 což je poměrně slušné, relativně očekávané číslo. Náš průmysl tedy meziročně, year to year se tomu říká v ekonomické angličtině, je 4,6%, což je docela dobrý číslo. Potíž akorát v tom, že se očekává zpomalení toho růstu. A ty následky jsou jednoznačné, nebo ty příčiny jsou jednoznačné. Vysoká inflace a důsledky nebo následky války na Ukrajině, ať už na energetiku, obchodní výměnu, logistiku a samozřejmě chování spotřebitelů. Očekává se se, se snížení mezikvartálně. To znamená, srovnáme-li poslední kvartál minulého roku a první kvartál, první čtvrtletí letošního roku, tak došlo k růstu 0,7 To znamená, že. A ten růst není nějak dramatický a zdá se, že mezikvartálně budeme spíše klesat. Byť meziročně to půjde pravděpodobně ještě v příštím kvartále nahoru, tak mezikvartálně to nahoru zcela evidentně nepůjde. Ta, takhle moc dobrá čísla to nejsou. A to navíc zhruba za týden. Očekáváme čísla inflace za duben. Ta čísla vždycky, tam měsíční inflační, jsou rychlejší než celé HDP. Ten Zběr data, výpočet toho růstu či poklesu HDP je prostě pomalejší než u té inflace. No, ab, abych to schrnul. Čísla inflace okolo toho 10. května, která očekáváme za duben, dobrá nebudou. Tam lze očekávat 14 až 15 A to je opravdu alarmující. V téhle souvislosti jedna poznámka. Údajně finišují jednání Miloše Zemana s kandidáty na. Nového šéfa České národní banky. Ono už je to za měsíc. Za měsíc bude muset být jmenován nový guvernér České národní banky. Jiří Rusnok končí ve své funkci a znova být jmenován nemůže. Bude jmenován nový, nový guvernér. Zdá se, že ta debata se točí ke čtyřem jménům. Proč to říkám v souvislosti s inflací? No, prostě proto, že Česká národní banka je ten hlavní orgán státu, který hlídá inflaci a má právo co právo, ona má povinnost proti ní zasahovat. Většinou píší úrokových saze, pomoc více možnosti nemá. Ty čtyři jména. Tomáš Nýdecký, současný viceguvernér České národní banky, Marek Mora, současný viceguvernér České národní banky, to by byl klasický postup. Nový guvernér se vybírá z řad viceguvernéru. Viceguvernéra také jmenuje Miloš Zeman. Pak by tedy musel jmenovat nového viceguvernéra. Marek Mora je zkušený státní úředník, bývalý náměstek na ministerstvu školství. Dokonce se o něm uvažovalo jako o šéfovi úřednické vlády, což bylo pozoruhodné. V tuto chvíli několik let člen bankovní rady České národní banky. Tomáš Nýdecký, bývalý bankovní a pojišťovnický manažer, v současnosti viceguvernér České národní banky. A potom se podržte. Vladimír Dlouhý, současný šéf hospodářské komory, mezi novináři se proslýchá, že by to měl být kandidát číslo jedna Miloše Zemana. A teď ještě to čtvrté jméno. Václav Klaus starší. Ano, to je, to je jméno, které se objevuje. Ehm, říkáte si, že, že už je na to starý není. Je mu 80 roku. Upřímně Joe Biden, je 79-letý politik a je to americký prezident, který je poměrně aktivní. Václav Klaus je zkušený, zcela evidentně psychických a fyzických sil. Má dost na to, a neříkám, že jich má stejně jako před 15 lety, ale má dost na to, aby tuhle tu funkci zvládl. To, to, je, to je zřetelné. A to jméno Václava Klouze staršího bych určitě nepoceňoval. Ona to může být taková zajímavá rozlučka, taková malá pomsta Miloše Zemana. Já bych to určitě, určitě, určitě neopouštěl. Říkáte si má, ale to je nesmysl. Klaus by to nevzal, ale vzal.